Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Worldbox God Simulator a my se blížíme určitě do nějakého finále tady s naší Českou republikou, s českým speciálem, se speciálem z České republiky. A my jsme minule vypli povstání, aby se nám netvořili nový vesnice, nový království, pač já bych předpokládal, že to bude asi takhle jako do nekonečna pak. Takže tohle to bude takový asi jako ideální prostředek, jak jim to omezit. Dáme rychlost vyšší a podíváme se, co se bude dít. Uvidíme, Plzeň je ve válce se Strakonicema, takže to samozřejmě prohraje brzo. Tohle je v podstatě jediná jako šance, řekněme teďka asi Prahy se nějak ještě, řekněme, zvětšit a mít šanci na něco, protože kdyby Praha dobila Plzeň, spojili se a vytvořili celek, můžou třeba dobít ještě tady jednu vesnici nebo nějakou strakonickou jednu vesnici. A měli by šanci jako být konkurenceschopní, ale to se asi nestane, protože Praha není ve válce s Plzní. Ani se nebudou hádat o to, kdo má lepší pivo, že jo? Tak to by bylo, ježišmarja, pivní války, ty bláho, speciál pivní války, bychom dělali nějaký Staropramen, Starobrno, Plzeň, ale Plzeň skončila, nějaký Budvar a co já vím, vše možný další větší, menší, střední pivovary, je jich spousta, to by bylo teprve, to by bylo, no takže Strakonice vládnou, Praha je teďka ve velmi nezáviděníhodné situaci, kdy jsou obklíčení, doslova obklíčení Strakonickým královstvím. A ještě do toho zemřel král pražský. Novým pražským králem je Pupody a ve Strakonicích zároveň. Strakonický král je Šitovi. Takže to doufáme, že nebude Šitový, tenhle Šitovi. A to byl for, co? Tady nám hoří něco. Jo? Tady vyhořel barák něčí. Uherské hradiště, tyjo, to se taky pěkně rozlezlo, válčí teďka s Olomoucí, tak to je velká šance pro ně se nějak ještě jako rozrůst to spojit, tak uvidíme, kdo bude úspěšnější. Teď už se nemůžou spolehat na to, že se někdo oddělí, osamostatní, až ho pak pohltí, ale musí tak nějak chytit příležitost, zapače si, kolik mají vojáků, 24, to příliš mnoho pačesů nechytnou, takže to mají smůlu a uvidíme na rychlosti 5, jak se jim podaří tady soupeřit s Uherským hradištěm, které má docela dost vojáků. Kolik mají Strakonice vojáků? 404 a můžou mít až 927, mají ale 8 vesnic, mohou mít pouze 6, ale to už to bude hrát roli, protože už jsou všechny 100% oddaný vzhledem k tomu, že jsme zrušili to povstání. Praha se svými 47 vojáky si se jenom modlí, aby se nestali příštím cílem strakonických, ale to se asi taky brzo stane. Jak jsme na tom s kulturníma levelama? Který je největší? 33. Vidím tady něco víc. Ne, 33 je nejvíc. Kdo má 33? Strakonice 29, Uherské hradiště 27, Praha 26 a Olomouc 30. Olomouc je nejkulturnější, technologicky nejpokročilejší. Ale myslíte, že to bude stačit? Já nevím, já myslím, že ne. Určitě to nebude stačit králi, který zemřel u Visevo, nový král je Panele. Tak, tady se přesouvá nějaká armáda strakonická na hranice, že by to znamenalo vyhlášení války v Praze. Praha zatím teda, já nevím, jestli verbuje, se zkouší pravděpodobně zajistit obranu, co to jde. Rok 374, 375, skáčeme po dvou měsících zhruba, nechci skončit za vteřinu, tak to bude rychlovka tohle. Tady ta válka stále probíhá mezi Olomoucí a Uherským hradištěm, ale vojáci už padají různě, tady se to mydlí možná někde. Jsou tu nějací vojáci, mydlí se to, je tu válka, je tu bitva, střílí se, ani ne asi, uvidíme.
tady pronikají strakoničtí na území Prahy, no tak testujou ty hranice, no vždycky tam tak projdou, provokujou, jo, vždycky projdou a je to, strakonice vyhlásili válku Praze a tohle bude možná asi velmi rychlé. Tady se střetnou dvě armády, pražská armáda se vydala bránit své území a je jim to asi prdplatné, protože byla poražena a ze všech směrů se valí strakoničtí vojáci a masakrují ty masakrují všechno, co má na sobě cedulku Praha. No, tak a Praha byla dobita, Praha zničena. Teď už většinu Čech ovládají strakonice. Nový král Ilo to vzal pevně ty otíže do rukou a bude vládnout. A pozor, velká válka, Uhersko-Hradišsko-Strakonická válka, Strakonice proti Uherskému Hradišti. Strakonice si chtějí vzít zpátky jižní Čechy, Česko-Budějovicko si chtějí vzít zpět, aby dobili a tam zabili starostu vesnice, ho popravili na náměstí, usekli mu hlavu, ruce, nohy a všechny prsty zároveň. A teďka to tam dobývají a Uhersko-Hradišti, tady obyvatelé z Uherského Hradiště si zoufale zvolili dalšího starostu, ale ten se snaží ukryt někde úplně na jihu. Přemýšlel, že by emigroval do Rakouska, ale pak si vzpomněl, že žádné Rakousko tady není, protože nás samozřejmě sousedíme s mořem, s oceánem a tady ty proudy strakonických vojáků zalévají jižní Čechy a zabírají zpět území a to je právě zabráno. Strakonice, zdá se, budou velmi rychle a přelévají se i do dalších území Uherského Hradiště. To mezi tím ještě před chvilkou vyhlásilo příměří s Olomoucí. Aby to možná nebylo zas tak rychle, tak trošku zpomalíme. Olomouc teda se ubránila Uherskému Hradišti. 181 vojáků na straně Uherského Hradiště a 568 vojáků u Strakonic. Tohle zdá se být relativně asi jednoznačné. Jediný, co by tohle fakt skutečně mohlo nějakým způsobem zvrátit, je kdybych povolil opět povstání a mohli se ty vesnice osamostatnit, to by Strakonice asi přišly o pár vesnic a nebylo by to pro ně hezké, docela by to zbrzdilo, ale teďka to myslím, že asi je zbytečné tohle to provádět a dělat. Teď vidíme, jak si poradí tady s Uherským Hradištěm a jak rychle dobijou to území a vypadá to, že postupují opravdu rychle, další vesnice padla a Strakonice se opět rozšiřují. Armády postupují po celé vlastně délce bitevního pole, celá ofenzivní tady linie, bitevní linie, tak obsahuje jednotlivé armády. Tady vidíte, největší teda počet armád se soustředí na jihu. Ovšem tady na severu právě řádí tři uhersko-hradišské armády, které nechaly teda svoji jižní část velmi otevřenou a zranitelnou. Nevím, o co se snaží teda dobít tady asi jako severní nějak část Náchodsko či co. Ale to asi nebude úplně ideální strategie nebo taktika, kterou zvolili Moraváci. Olomouc se tady tak nějak jako asi usmívá, těší se z porážky Uherského Hradiště a z toho, jak dostávají na frak, ale netěšil bych se příliš dlouho, neb i ty snahy tady navýšit vojáky a počet vojáků armádu téměř jednou tolik navýšili ty čísla, tak, nebo ta čísla, tak to stačit nebude, až Strakonice skončí s Uherským Hradištěm. Kdo si myslí, že přijde jako na řadu? Jasně, že Olomouc. Strakonice přišli asi o 100 vojáků. Ovšem Uherské Hradiště přišlo taky zhruba o 100 vojáků. A zatímco u Strakonic zůstává ještě 400 vojáků, Uherské Hradiště už má pouhých 40 vojáků. Takže to není úplně, teď 30, to není úplně vyrovnaná válka a Uherské Hradiště ztratilo další vesnici, padají jako hrušky jedna za druhou, možná se vzdávají i sami už bez boje, uvidíme. Tři poslední vesnice zbývají ve vládě Uherského Hradiště. Král Edu Strakonic
Strakonic zemřel, to nevadí, nahradí ho král Ite a bude dále pokračovat v této válce ofenzivní, kdy strakonické armády bojují na území nepřítele a dokonce některé elitní jednotky dudáků dudají i v týlu nepřítele. Takže to je velmi zajímavá tady taktika, tady se zhromáždilo velké množství jednotek a pravděpodobně zabírají nebo brzy zaberou vesnici Ovovo a tím tak rozdělí zbylé území uherského hradiště Vedví a budou mít tak mnohem snažší způsob, jak si poradit tady se zbylými nejenom občany, ale taky vojáky, kteří ještě nosí barvy uherského hradiště. A zdá se, že jestli budou zabírat teda Ovovo nebo nebudou, byl by to ideální krok přetnout zásobovací cesty. Ano, a je to tady, už k tomu dochází, zastavilo se to, uherské hradiště klade odpor, zarputilý odpor obránců z vesnice Ovovo, zatím drží na úzdě strakonické jednotky. Olomouc tady přichází se svou armádou a Olomouc vstoupila do války proti uherskému hradišti. Olomouc. Tak Moravané se pobijou i mezi sebou, zatímco Češi je tady obléhají a okupují, tak Moravané se stíhají i mezi sebou tady vražít a zabíjet a podrážet a zarazovat, takže to vypadá jako, nechci říct přímo spojenectví mezi Strakonicemi a Olomoucí, ale rozhodně něco ve stylu nepřítel mého nepřítele je můj přítel. A Ovovo padla vesnice, tím pádem bylo rozděleno území uherského hradiště a je možné, že Olomouc si zabere tu spodní vesnici a uherské a Strakonice dobíjí zbytek tady na severu, tedy tu hlavní vesnici Dafobe a poté to bude konec uherského hradiště, no ale nevím, co si teda myslí Olomoučtí, že se stane poté, tedy až padne uherské hradiště, možná, že budou všichni žít navěky šťastně až navěky nebo do smrti a budou se tady držet za ručičky, no nevím, ano, jak jsem předpověděl, tak se stalo, Deskyho vesnice dobytá olomouckými silami, které tak rozšiřují své království, samozřejmě proti strakonické síle, územní převaze a vlastně převaze ve všech ohledech to stačit nebude, kdyby se případně do budoucna dostali do konfliktu. A poslední vesnice uhersko-hradišského království byla dobytá. Království jako takové ještě nepadlo, ještě určitě někde zbývá pár lidíček, kteří jsou věrní tomuto již téměř zničenému království, ale to už je otázka jenom spíše času, než i ti budou polapeni a buď to konvertováni nebo popraveni. Všechny vesnice jsou dobyty, Olomouc stále ještě ve válce, populace 60-61 uhersko-hradišských obyvatel, věrných přívrženců se někde ještě skovává, je možný, že jsou na lodích někde nebo skryti v horách, kdo ví, v lesích nějakých, tady putují armády, které se snaží odhalit, aby je chytili. Jsou to tady regiment nějakých lučišníků, uvidíme, kolik má Olomouc vojáků, 184 oproti 631 vojákům ze Strakonic, ta síla je samozřejmě úplně nepoměrná, to nemají šanci Olomoučtí jakkoliv přežít, ubránit, možná by měli větší šanci, kdyby zabrali celé tohle území, nevím, proč se tak nestalo, je to škoda, že celý ten cíp tady, ten náš severovýchodní, to Slezsko nebylo zabráno. Nikomu se tam nechce bydlet. Pff, je tam moc velký smog. I když vypadá to pěkně, hezky zalesněně. Žádný doly, žádná špína, nic tam není. Dobře by se tady kalilo. Tady udělat nějakou takovou jednu dlouhou ulici, to by bylo fajn, ne? Blízko nějakých stodoly. By se tam dobře by se tam pařilo. No, uvidíme. Uvidíme, jak se tyhle dvě zbylá království mezi sebou budou snášet, jestli
jestli to skončí jako spokojeně a šťastně ve smyslu tohle strakonické území, tohle olomoucké území, anebo jestli prostě strakonice řeknou dost a chceme celé území, chceme všechno je naše, všechno. Ono to taky záleží na tom, který vládce zrovna bude vládnout. Aktuálně tady administrátor, který je dobrý v případě, že potřebujete zvýšit oddanost. To už se seká tahle normálně, to okýnko. Že potřebujete zvýšit oddanost vesnice, což není u nás teďka nutné, protože povstání a spoury jsou vypnuty. Olomouc mají za krále diplomata, což je zase dobrý pro vyjednávání asi, že není taková šance, že by vznikl nějaký konflikt, nebo případně, že se uzavírá mír rychleji, častěji, snadněji. Ale jakmile se dostane k vládě nějaký militarista, tak to bude hned velký fičák, teda 791 vojáků. Hele, schválně, zavřu to. Raz, dva, tři vteřiny uběhly a máme dalších, 13 vojáků. 14 vojáků. To je paráda, no. To je paráda. Olomouc prostě tady je nějaký blok, nevím, co se děje, proč se to nerozšiřuje. Nevím, co se stalo. Možná, kdybych se pokusil tady smazat ty hory. Ačkej, spíš lesní půda. Já to musím zatravnit pak. Zkusíme tady smazat, aby tam měli přístup třeba, ne? Ono mi možná vadí, že nemají přístup, co já vím. Uvidíme. Třeba se to uvidíme. Tam je třeba blbě asi vygenerovaná ta mapa. Ono je to vygenerováno podle screenshotu z Google Earth, takže to není úplně povedený. Ty hory samozřejmě neodpovídají tomu, kde hory jsou skutečně, protože v jižních Čechách takových hor příliš mnoho není, že? Tam je to spíš placatý a hlavně tam hodně rybníků. Takže to úplně jako nevyšlo tady z tady, naopak třeba nejsou žádný hory, že jo, teďka, a spíš by tam měly být. Takže, jo, no, topograficky, nebo geograficky, řekněme, nějak to není stejný, ale já, když jsem se to začal opravovat, tak od ní vznikaly takovýhle jako prázdný, hluchý místa, vypadalo to fakt podivně, takže to asi dělat už nebudeme. Dám tam olomouckým nějakýho hada, ne? Co tady můžeme ještě udělat? Dám tam nějaký keře. A stromy jsou kde? Tyjo, to jsou stromy, ne? Stromové hnojivo. No, tady. Tak, bum, máte tam stromy. A už se rozšířujou. Tam byl prostě nějak asi zablokovaná ta cesta, oni se nemohli dál rozšířovat. Ty hory, jak jsou takhle divně nějak vygenerovaný, tak to nějak asi bránilo, nebo tam průchod, či co. Tady taky, no, tohle je velký, to je zbytečný, to je škoda. Ocenil bych ty víc nástrojů, kdyby tady bylo, když tady dáte tohle z toho, tohle víc jakoby nějakých, tohle je fajn, ale stejně to jenom tohle, jo, není to víc jako řidčí, kdyby tohle z toho bylo. Takový řidčí spray, jak v malování, když máte spray, tak tam je to taky takový super. Tak, helejte se, já nebudu začínat, já nebudu ještě prodlužovat pak další díl. Tady to zrychlíme na pětku a uvidíme, co se stane. Tenhle díl to musí rozhodnout. Kdo je ten, kdo má to největší království v celé České republice? Jsou to Strakonice nebo Olomouc? Kdo vyhraje? Myslím, že favorita má asi každý. Respektive asi každý ví, kdo je favorit. nechci jako někoho vyloženě jako tady pasovat na vítěze, ale čísla hovoří jasně, čísla mluví jasně. To jsou fakta, to je věda, to není žádná víra. Hele, král zemřel,
Takže diplomat zemřel a teď je militarista. A to může být špatný pro Olomouc. Uvidíme, jak rychle potrvá, než bude válka. Fakta, čísla, věda, to je jasná věc. O tom se nemusí nikdo dohadovat. To je prostě berná mince. A věřit můžete v Ježíška, ale tady síla 1050 proti 181 naprosto asi zjevně a zřetelně předpovídá, kdo vyhraje. Strakonice, pokud zemře Isevo diplomat a nastoupí na vládu nebo nastoupí na trůn nějaký militarista, tak to bude velmi asi krátký proces Olomoucí. Uvidíme. Zajímalo by mě, jak rychle jsou schopní Strakonice to dobít. Tady už se nějaký armády pohybujou na hranicích, což minule bylo i u Prahy. Poměrně rychle poté, nebo záhy, přišlo vyhlášení války, takže je možné, že se schyluje taky k něčemu podobnému. A pokud se jim ještě pár minut nebude chtít, tak já je normálně pošťouchnu, aby do toho šli, protože ten konflikt ten musí vzniknout a uvidíme. Isevo, kolik mu je, králi, 63 mu je, že jo, no tak to je oblíbené jídlo ryby, no tak obžera, no tak přestaň žrát, vyhlaš válku, ať to tady můžeme hezky uzavřít a víme, kdo je ten nejlepší. Kolik těch armád tady mají? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 armád. Minimálně 12 armád. Nový král administrátor, ten jim taky asi úplně extrémně nepomůže. Ale strakonický král ne a nezemřít. Ten byl zvolen asi velmi mladý. Občas zvolejí takového starého dětka a on zemře hned po pár měsících a králové se střídají jak ponožky. Ale tady to vypadá, že tenhle chce vládnout dlouho. Doufám, že z něho nebude druhá Alžběta. Druhá Alžběta druhá. A další olomoucký král mrtev. Tam normálně tam to je. Tam to umírá. 229, no snaží se, ale ani kdyby dosáhli maxima vojáků, těch 363, tak prostě nemají šanci, že jo. To je bez debat tohle. Tak, strakoniští, já vám nechávám ještě chviličku, pár vteřinek, ideálně teda do té doby, než zemře ten Jouda, aby vyhlásili válku a pak tam hodím zášť a bude. Pak tam hodíme zášť a bude vymetýno. A pak uděláme ceremoniální zničení celého království. Čím to zničíme? Máme tu zahřívací paprsek, který nic moc. Dvě carbomby, abychom se nehádali, jednu na Prahu, jednu na Brno a uvidíme, co to udělá za paseku. černou díru pak můžeme udělat. Daj se, jo, uděláme takovou velkou černou, a to není zase tak velký, jo. To je největší černá díra, jo. Ježišmarja, to je fakt největší. Větší nejde? Tohle je jak velký. No to je větší, to by šlo teoreticky, no tak uvidíme. Takže válka co nic, nikde. Nový král administrátor, tak ten válku nevyhlásí, takže já na vás, pánové, hodím zášť. A ano, Strakonice vyhlásil válku Olomouci. A tady se jde bojovat. U těch záští je škoda, že prostě oni... Takhle je to jedno, když jsou jenom dvě království, ale jakmile z nich je víc, tak oni pak vyhlašou válku všem vždycky a to je takový nešikovný. Dvě obrovské armády se střetnou, kde to tady je, někde u Brna, ne? Nebo, no to je tak u Brna někde. Kuřim někde něco takového. A se střetávají. Velká bitva mezi strakonickými a olomouckými. Olomouští mají převahu, no nekecej, tyjo. Vyhráli tuhle bitvu, Olomouc vyhrála bitvu, ale pozor, 1, 2, 3, 4. Tady stahují armády strakonické, tady je druhá olomoucká armáda teda. A Olomouští se tady snaží zabít nějaký ještě vojáky, ale pozor, druhá bitva už někde výš, to už je co? To už je tady co? To není Blansko, Blansko je víc doprava. Co to tady máme za nějakou... nějaký město, vesnici, něco zajímavého, co bychom mohli. Nějaká Bystřice nad
nad Pernštejnem. Počkej, jestliže máme Brno tady, tak tady, no tak to je vyloženě tak ten Kunštát, no. Blansko je níž tady někde, no a nějaký ten Kunštát, Bystřice nad Pernštejnem, tady se nám to mydlí, hezká to bitva. Uvidíme, kdo bude vítězný. Ale vypadá to, že Strakonice si to, ano, Strakonice si to pohlídají, vyhladili druhou olomouckou armádu. A i ta první byla zničena. Tady se snaží ještě vojevůci nabrat nějaké síly, naverbovat, co se dá, kolik jim zbylo vojáků, 94. 876 vojáků pro Strakonice a už se přesunují z nejzápadnějších cípů, tady zůstaly teda dvě armády ještě jako pro jistotu, kdyby náhodou asi z moře někdo připlul nebo co, tak se přesunují k hranicím, teď se zastavili, asi problém se zásobováním, co já vím, tady dále ve vnitrozemí jsou čtyři armády, pátá přichází, šestá na severu, sedmá na jihu. Není šance ubránit se. Byl to smělý plán jít do útoku v podstatě, i když máte menší počet vojáků. A o to samé se snaží teďka nově naverbované jednotky olomouckých, ale nejsem si jistý, jestli to bude dobrý krok, dobrý způsob, jak tohle vyhrát či zvrátit. Zdá se, že strakonické jednotky mají takový plán, že se trošku ve vnitrozemí jako zastaví, počkají, až armády olomouckých se tak nějak dostanou hlouběji na strakonické území a pak všichni na nás zautočí a porazí tu armádu. No, vylákají. Přijdou v procesu o pár baráčků, zemře pár civilistů, ale to strakonickým asi vůbec nevadí, takže tady už by to chtělo asi posunout tohle z toho v čase, jak jsme na tom s armádami, pouhých 70, 809, no jako udělali dobrou paseku, 200 vojáků zemřelo strakonickým, to zase jako, že ne, oni se brání dobře, jako to je vidět, jsou to zkušený válečníci, bojovníci, hele dokonce jak se tady rozšířili, tyjo, to je škoda, že jsem to udělal dřív, no co se dá dělat, stejně by jim to ve výsledku asi moc nepomohlo, ale možná jako jo, tady území by zabrali dalších 100-200 lidí, by se tady mohlo zabydlet. Tady je naprt ty hory všude takhle, jak jsou rozesetý, to znemožňuje pořádnému osídlení tady moravské země. Tady to taky podobně všude. Tady ten střed Čech, ta Praha, ta má výhodu v tomhle zase. Ale i ten, tady ten severozápad, to je překvapivě málo prošpikován horama, tak je to dost pohodově. Ten západ je hodně, je tam hodně hor, kopců a tak dále. Tak jo, tady se nám to mydlí, už to zabírají. Doufám, že jo. První vesnice je dobývána strakonickými jednotkami, ovšem se to zase zaseklo na 18%. Vypadá to, že Olomouc se jen tak bez boje nechce nechat vzdát, nebo se nechce vzdát bez boje. Ale strakoničtí postupují. Je tam tvrdá obrana olomouckých v té jižní části Moravy, na Brněnsku, ale nakonec ten Špila zdobili a padlo to a všechny šaliny jsou pod nadvládou strakonických, takže teď nebudou cinkat, jak pojedou šaliny, ale budou hrát dudy. Vždycky, když pojede šalina přes přechod nebo někde, tak na tom, na Svobodňáku nebo kde, tak budou hrát dudy, aby upozornili, že projíždí. A stejně tak původní vesnice Uherského Hradiště tady padne. Brzy už je okupována třemi armádami, jedna ji okupuje zcela, tady klepají na starostu. Vylez ven, ty srabe, a on je tady na svém letním sídle někde, kde tady je starosta, se schovává tady za barákem, velom. Má hezkou zbroj, všechno, má hlad, koukám, že Moraváci jsou vyhladovělí. Jsou vyhladovělí, nebo nejsou, ty se mají dobře. Oblíbené jídlo marmeláda, ale ty, co mají rádi bobule, někteří mají hlad, ale většina je asi v pohodě. Tři armády
Anakin syn dobývají právě v podstatě bez většího vzdoru padla vesnice, rozhodně Brněnsko se bránilo mnohem víc a kolem hlavní, poslední vesnice se stahuje úzda nebo smyčka, která je tvořena jednotlivými armádami strakonických a ti se přibližují a vstupují některé jednotky, některé armády, ano, další na území vesnice Lobe, což je poslední bašta olomouckých tady v Moravskoslezském kraji a už dochází k masakrům a už je konec. A už je konec. Království olomoucké bylo zničeno. Království strakonické vládne. A to je, prosím pěkně, řekněme, závěr toho našeho tady speciálu z České republiky. Strakonice vyhráli. Kdo by to byl řekl, že zrovna Strakonice vyhrajou? To jsem teda netipoval, ale prošli si pár krizema, občas se rozpadli, ale nebylo to nikdy tak dramatický. Nikdy tak dramatický to nebylo. Vždycky si udržovali relativně slušnou sílu a velikost. Takže teďka už je nic neohrozí. Nic jim nebrání v tom vládnout celé České republice. No, takže to byla naše série z České republiky. A vy mi prosím do komentářů, když tak napište, co a jak se vám líbilo, nelíbilo, co byste rádi viděli třeba příště, jestli vám pokračovat třeba znova, nebo další sérii, třeba ne hned možná, ale třeba za chvilku. Dáme zase chvilku pauzu a pak budeme pokračovat, dáme znova to stejný. Jo, a zase vzniknou nový města, aby se to úplně neopakovalo třeba, jo, dáme tam nějaký klidněji menší. Neměli jsme spoustu různých zajímavých větších či menších měst samozřejmě, některá se dokonce ohřála jenom chviličku, takže bychom to dali klidně znova a uviděli bychom, kdo bude dalším vládcem. Co vy na to, tak dejte vědět, když tak. No a na závěr bych vám rozhodně chtěl poděkovat za sledování téhle série z České republiky, za sledování této hry Worldbox. My ještě máme jednu rozjetou sérii z tu původní úplně. Tam dojíždíme. Já nevím, kdy vyjde tohle video, ale asi po tom, co jsem natočil teďka ten poslední díl, co jsem natočil, takže tam se taky blížíme do finále, tak uvidíme, co se s tím pak provede. Věk světa je 551, tak to jsme tak nějak, já jsem to odhadoval, že ten rok 500 by mohl být tím koncem zhruba. Nebo tam bych to rád já ukončil, pak už se to moc táhne takhle. A no na závěr tady hodíme dvě car bomby, no dvě, možná zkusíme dvě prvé, tady uděláme jenom tečku. Hodíme na Prahu a na Brno, jo. Počkejte, já to zapauzuju. A jo, takže pište, jestli byste rádi viděli třeba druhou sérii z České republiky, případně něco jiného, lepšího z téhle hry. Wow, to udělalo slušnou paseku. A to celý hoří jako jo, ty kráso. Přes 2000, 2500 lidí to hnedka. Celá vesnice byla zničena, Jesus. A když dáme černou díru tady doprostřed, akorát je škoda, jo, oni padnou vlastně všechny, aha. Oh. Je škoda, že to hra dělá i v pauze, to se mi nelíbí moc. Mini přidali, ty jsou nový. Oh. Je to, jak tam chodí, tak... To je strašně nahlas. Já se omlouvám všem uživatelům sluchátek. Ne, počkej, tam jsem nechtěl. Minový pole. Upřímně nejsem si jistý, jestli mám vůbec uloženou prázdnou tuhle mapu České republiky. To mám takový pocit, nemám. OK, nastavení. Jo, to se nedá nastavit hlasitost, co? Počkejte, tak já to udělám jinak. Windows. To není Windows. Tohle je Windows.
směšovač, kde máme Worldbox tady, snížíme hlasitost o polovinu, by mohlo stačit, OK. Jí, au, 12 FPS. Ah! Můžeme udělat tohleto? Takhle. Ono to asi funguje i jako námořní mini, že by? Každopádně nám vybuchují všude možně. I když mi se líbí, když je tam ta barva, aspoň vidět, co, jaký území se ničí. co tady máme dál? Časovaná bomba, vodní bomba, jak funguje vodní bomba? Děláme menší trochu. Bum. Ty miny furt vybuchujou. Můžete přestat chodit do těch min? Mě zajímalo, kde vybuchujou, ale... to je jedno. Ohňostroj? To nic nedělá. OK. Mince nekonečná, to radši ne. Meteorit, no tak tady spadne do jižních Čech meteorit a bude. To nic moc. Robotický Mikuláš. Ho, ho, ho. Oh, on schazuje dárky. Ty dárky vybuchujou. Ah, ne. Oh, ne. Bacha na starostu. Dobrá. Co tady dál? Můžeme seslat nějakého mega draka, ne? Tady jsou nějaký velcí draci. Mimozemšťani. Tady poletí mimozemšťani. Jak si s tím poraděj? Asi zatím nějak. Biomasa. Blup. Můžeme udělat větší? Nemůžeme udělat větší, ok. Co máme dál? Víla, to nechci. Nádor. Drak. Draka pošleme. Tady pošleme draka. Tady armáda. Bojujte s drakem, vojáci. Wow. To je takový pás, on udělá takový... wow. Ty krásu, dobře on. To vypaluje všechno. OK, včely. Tady můžeme ještě nějaký černokní, morový doktor, je. Yeah. Wow. To celá armáda tam hoří. Jsou schopni ho zabít? Můžu ho označit? Draka? Můžu. Ha. Zatím mu sebrali necelých 100 života, tak to není moc. Tak to hodně štěstí, hoši. To budete potřebovat opravdu. Ohnivá věž, co tady máme dál? Mimozemšťani tady ještě neútočí, asi to je dobrý. Tady můžeme dát obrovského červa. No, to jsou tady hezký věci, co se tady, to, hele, tornádo se tady přižene, bum, bum, bum. Tady ne, tady už bylo, dobrý. Tak, láva tady začne vyvírat. Jasný. To jsou věci normálně. Zemětřesení. Obrovský katastrofy se dějou. Nice. A začne mrznout ještě. V celém Česku začne mrznout. A nejlepší jsou stejně miny. Nejsem miny. Tak, dáme je všude. Tak, pouštíme. Kdo to spustil, ten ohňostroj? Wow. Jesus. Je, yeah, achievement. 1000 bomb. Wow. OK. Hele, ale furt ta Česká republika drží, to je krásný, ale normálně. To bylo málo. Teď mi spadne celý počítač. Čí, oh. Oh, wow. Wow. Když tam pošleme meteority.
To je taky hezký. Wow. Záplavová vlna obrovská. Jo, to je dobrý. No a zbytek dokončíme obrovskýma černýma dírama. Tak. A je to. Nože dobrá tedy. To je z téhle série všechno. Tady pár ostrůvků zbylo. Přežil někdo? Počkej, schválně, tyhle, jestli to někdo přežil tohle. Ten nesmysl, to nikdo nemohl přežít. To se vsadím, že nikdo nepřežil. 8 zvířat. Z lidí nikdo. Ale zvířata to přežila. Jak? A kde? A která? Tady je loď. Loď jménem Pukin. Já myslím, že to je Putin. Tyjo. Pár lodí tady přežilo. Rybářská loď. Tak kdo to ovládá, tu loď? Někde jako přežil, ale není počítat jako živej, že jo? Ale nějaká zvířata přežila. 14 zvířat to je celkem už. Tady je krab. Česká republika is gone. Krab rave tady nakonec. OK. Tak jo, dobrý. To je všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a tohle série. Pokud se vám video líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.